Ano. Jste dneska taky utahaná, že jo? Máte za sebou celý den a ještě tohle. Člověk pak sleví, no, ale... Řekněte, v Brně zmrzlo nádraží. V Brně zmrzlo nádraží? To jste řekla z ničeho nic, tu věc. Vy mluvíte, že už jsem unavená a já tím naznačuji i divákům, že jsem přijela z Brna, tam zmrzlo nádraží. Ale to je dobře, když Brno celou dobu řeší, co s ním. Tak konečně zmrzlo. Už já se dostal. Ale co je podstatné, ráno jsem se probudila před tím výletem k vám. Ano. Nebyla jsem jako, měla jsem nervy. Jo. A velmi si toho vážím, a to upřímně. No my jo, si to není taky jen vážíme tak. Upřímně, a všude ta mlha, jo. A teďka najednou ta mlha se začala z toho dělat ty krápníky a to všecko prostě najednou sedlo na to Brno. Zmrzlo nádraží, troleje, trolejbusy, vlaky, všechno, všechno. Já jsem se dívala z okna a říkala jsem si, jsem Gerda nebo Kaj? Zkaz to Brno má svou skutečně sílu. Bohužel některý občany až devastuje, bych řekl. Ono je tak silný, má svou sílu, že jo? Čili v Brně zmrzlo nádraží. To jsem jenom chtěla říct jako tady divákům. Ne, vy jste to řekla z ničeho nic, až jsem se leknul. Protože to vypadalo, že jste dostala nějakou zprávu ze zákulis. Přátelé, zmrzlo nádraží v Brně. A tam se přece léta řeší, že ho posunou, nebo... To je, ano, no. O tom nemluvme radši. To se léta řeší. Řeší. No, ale tady ta role teda, tak oni vás takhle objevili, no, ale ona... No, tak ten Pavlíček, jak prostě jezdíval jako chlapec do toho Brna, viděl v divadle Usa na provázku, Jiříček je tomu svědkem, Dostojevského, který dělal Vladimír Morávek, on byl jako student před maturitou, moc se mu to líbilo, tam viděl i mě, dosti expresivní osobu, která se mu taky zalíbila, a v tu chvíli, jak jsme to dohráli, na mě navždy zapomněl. No, děkuju pěkně. Jste mi moc hezky odpověděla. Ale teď, jo, hostujeme za divadlem v Praze. V Praze, teď jste tady? Ano, ne, to už, jako to vykládám ten příběh, jak mě objevil ten Pavlíček, pořád. Aha, se... jo. Já se v tom malinko motám, no. A hostovali jsme a hráli jsme... Vy mluvíte představ... jako v přítomném čase, jako... V... Ano, protože ono už je to, film je dlouho a všechno je to dávno. A hráli jsme inscenaci, v které jsem hrála hlavní roli, prostě takovou babku. A ten pan Pavlíček tam seděl a řekl Valerie a žádná jiná to nebude a proto jsem vybral se to... Po 20 letech si vzpomněl. Aha. Vzpomněl si na to, že jsme si i tykali, jo, a dal mě tu roli. Ale kolik mu bylo teďko, když vás vybral? Jemu? No. Já si myslím, že on je chlapec. Oni jsou oba chlapci, pan Vejnár i pan Pavlíček. Nezajímá věk, ne pohlaví. No já jsem se ptal, kolik mu je teďko? Já si myslím 35. No čili v 15 vám tykal. Ano, ano, to byl ještě, ano, to byl na střední škole, ano. Jo, to chodil ze školy do divadla si s váma zatykat a pak šel domů. Ne, ne, on chodil na ta představení, on dojížděl na ta představení do toho Brna, do divadla na provázku. Takhle, tak to jo. Nebudu vás už tím krátit, nezlobte, jsem to vám protivná. Ne, nejste, nejste to, já bych vám to hned řekl. To já tady hned hlásím, ale ne, mě to zaujalo, jak jste říkala před 20 lety a vzpomněl si, že mi tykal, tak mě zajímalo, kolik, protože když jste řekla, že mu je 22, tak by mě to nehrálo, no ale když mu je 35, tak to jde. No, ale teďko, když jste se domluvili, že to budete hrát, no tak přece jenom stejně, ona to je velmi zajímavá role, ale taky těžká, že jo? Bože, já jsem si taky hloupě a naivně myslela, víte co, tak ze začátku jsem říkala, bože, teď já už prostě, já jsem zase, nejsem jak Jiříček, že jo, to je prostě mediální říkáte hvězda. Říkáte všechny ty kolegy z Brna zdrobněle, Jiříček. Já hodně to říkám ráda. Aha. Já i vám, jste se byl taky všim... dítě, když jsme se ze Simonou znali. Taky jste byl dítě, když jste se poznal. Ale já i jsem tak se osmělila vám říkat Jene. A Jene je hezký, to je takový je to... jako francouzský trošku. Je? Že můžu vám být tím, jak vás takhle oslovím, jako blíž. Ano, já a vy mě říkáte si. Ale Honzíček už by bylo hodně, no. To už by jsme jako byli v těstě trošku. No, ale tak s tou rolí jsem říkal, že je taky těžká. Tak ze začátku jsem trošku se spěčovala, pak jsem řekla, že ano. Dostala jsem jakousi synopsičku a přečetla jsem si... Přečetla jsem si tu synopsi, tedy, a říkala jsem si, fakt jsem si to říkala.
Říkala jsem si, to já dám, to je vlastně, to jsem vlastně já. Taková jako stará zábavnice, taková vtipná babka, ta se vetře, ta to. Ovšem pak přišla jedna verze scénáře, druhá verze scénáře. Začala jsem na tom pracovat. Uvědomila jsem si, že to vůbec není tak, jak jsem si představovala. Začala jsem z ní mít strašlivý strach, ale hledala jsem ji poctivě přes ty starší ženy z sebe, abych se dopracovala k nějakému jejímu já. A to se snad podařilo, protože já si myslím, že jsem fakt byla šikovná. Oni, ty diváci, to opravdu obdivují. No. A mě... Ano. A teď já stojím třeba jak tady. Kolik lidí tady je? Plno. A vůbec jako třeba 90% z nich o mě nikdy třeba ani neslyšel. Máte pravdu. A to jste mě všecko udělal vy, takový dáry. No já dáry. Ne, to vám udělala ta role. Jo, tak já. A tu roli, jen vy jste nevěděla, jste udělala vy. To ano, děkuji pěkně. Takže to je vaše práce. Zavolejte, tenhle týden nejdu. No a když jako pořád bádám, proč, a tak jsem si vzpomněla, že kdysi, když jsem vyrůstala, tak jsem měla tu moji milovanou babičku, ne maminku, ale babičku Růženku Svobodovou, a té jsem se jednou na to štěstí zeptala. Ano. Rozumíte? A ona mě tenkrát řekla, ona vždycky tak jako zvláštně mluvila. Třeba jí už bylo 90 a já jsem jí jako holčička říkala, proč nemáš dítě? A ona mě odpověděla, já jsem mrtvý strom. To se mě moc líbí, já jsem taková jako trošku... efektářka, no. Není to taková jako no, sranda tohleto, ale... tak jsem se jako zeptala jako o tom štěstí. No. A ona řekla prostě, až se země zatřese. A já vám, přátelé, řeknu jednu věc. Tím filmem, tím, že jsem tu roli dostala, že jsem ji takhle zvládla, se jako... ta země zatřásla. Takže... Já musím zabránit tomu, aby jsme nepřešli do mše svaté, kterou vedete.